Zvítězili jste golem, dvě vteřiny před koncem, vyhráli jste na Svíčelském 5-4, tak jaké jsou pocity po té výhře? Pocity jsou určitě krásné, vítězství proti Švýcarům není každý den. Kluci to sehráli na konci výborně, vlastně bylo to na 3 doteky, Pady dával do prázdné branky, takže určitě super střela a vítězství bereme a super. Jak bys zhodnotil celý ten zápas? Zápas se Švýcarama, bylo to nahoru dolů, měli jsme tam, bych řekl, celkem hodně šancí. Mohli jsme dát více gólů, někteří se špatně asi vyspali, ale 5 gólů je i tak dost a myslím, že super. Čemu přičítáš tu změnu? Prohra 5-0 s Finskem, teďka vítězství 5-4 nad Švýcarskem, které porazilo Finsko. Možná bych řekl, že lehké podcenění od Švýcarů, měli zápas v nohách, my jsme včera měli odpočinek, nebo odpočinek, taky jsme měli nějaké tréninky, ale nebylo to asi náročné tak jak zápas. A proti Švýcarům se nám hraje dobře, je to takový rovnanější a asi dají. Hnali vás třeba dneska i diváci zase? Diváci byli super, musíme jim poděkovat, přišlo tady spoustu lidí. Přišel pardubický kotel, který tady chodí na extraligové zápasy. Fandili super, spousta diváků, my jim za to děkujeme. Jak bys zhodnotil celý ten týden skoro v Pardubicích tady? Co jste tady všechno stihli? Stihli jsme strašně moc tréninku, bylo to náročné. Byli jsme skoro furt zavření na hale, dřeli jsme, běhali jsme. Velké dík taky masérům, kteří se o nás starali po celé soustředění. A vlastně díky všem za celou organizaci tady do Pardubic. Díky moc. Díky moc.